Party, jedeš tam, dom, event, party, rodinka, hezky. Pojďme na Dakar. Do, tak to si děláš prdel. Pohodě, nic se nestalo. Našel jsem tady 5 minut vyplay, ty vole. Při tom posledním, co odvrtával, mu prasknul vrták. Lidi mají rádi krev, ty vole. No jasně, nebo, to už jo. To proto chodí do těch aren na gladiátory, no, jo. Nebuď krváci, už tak je to zajímavé. Tak, Libor Podmol, mistr světa 2010, dakarský závodník, freestyle motokrosář, teď už i režisér, herec a hlavně asi nesmrtelný člověk, jako, jak to tak vypadá. Děkuju. to je tak jako v kostce, já tě tu moc vítám. Moje první otázka je, jak seš na tom s alkoholem? Máš rád, jste kámoši nebo nejste kámoši? V pohyb jsme kámoši, tak pivečko, vínečko a samozřejmě jako v dobách freestyle motocrossové největší slávy, tak ty jako afterparty byly divoké vždycky, ale tak teďka už jsem takový klidnější, panáčky moc nepanáku, tak jsem zvědavý na dnešek, se těším. Hele, dáme si rovnou prvního panáka, ať to otevřeme. Teď já ti pak rovnou řeknu, co tě bude čekat. Tohle to je Room Dictator XO. A dneska tě provedeme vlastně díky našemu partnerovi, co je Drum Room, takovou jako degustační sadou, kde ochutnáš pár rumů, 2 druhy whisky, 1 druh ginu, ten gin trošku míchá karty, tam to je takový jako žolík tam, jo? Aby to udělalo tu paseku, nicméně jsou to všechno lepší druhy alkoholu, takže tohle to je Dictator XO a měl by ti chutnat. A pěkně plný to děláváš. Jo, to jo, o tom zase jako tady se nešetří. Čau, vítej u nás. Tak jo, díky. Ale jako na... No, to jsou... Kdyby si chtěl jakýkoliv brzdy nebo jídlo, stačí si říct, doneseme, jo, není problém. Dobrý. Hele, já možná nějakou količku si potom dám, ale potom druhý dobře, třeba. Dobře. Hele, chtěl jsem se zeptat, googloval ses někdy teď poslední době? Je to docela zážitek, protože já, když jsem se připravoval na ten rozhovor, tak říkám, podívám se, co vyšlo za... v poslední době s tebou za rozhovory. A když zadáš Libor Podmol rozhovor, tak já jsem si to vypsal, protože to je něco neuvěřitelného. První titulek. Je těžké dělat sport, ve kterém ti umřeli kamarádi. Druhý. Zase mě ta bába s kosou pošimrala na pozádech. Třetí. Polámaný Libor Podmol na Dakaru pojedu i po třetí. Čtvrtý. Návrat na mozíku. Podmolovi našli další prasklé kosti. Čtvrtý. Radši život krátký, plný up and downu, než nudu. Pátý. Bůh chtěl, abych zastavil. To je výčet, jako a pak to bylo seřazený takhle, bo říkám, to není možný. Hele, prosím tě, dneska si přišel ohled, co máš teď teda poraněnýho, k Dakaru se dostaneme, ale co teď teda konkrétně léčíš? Já jsem si minulý týden jsem si byl vyndat kovy s nohou, což měly být vyndaný obě nohy, ale povedla se jenom jedna noha, tak díky tomu jsem se mohl dojít taky, protože kdybych měl obě, tak bych vzal přijet na fofr křesle, ale... No, takže mám vyndaný takový jako pár šroubků, ale ne úplně pár vlastně, já jsem jich to tam měl. To bylo dost, ne, docela. No, já myslím, že v jedné noze jich tam mám nějakých 20, celkově nějakých 38 a v té jedné jsme jich tam vyndali nějakých kolem 20 asi a nešlo to, proto vlastně se neudělala i ta druhá a to bylo taky fajn, když mi primář právě přišel vyprávět historky o tom, jak ta operace probírala, jo, takže probíhala, takže třeba ten můj táto měl dva takový velký pláty, ten jeden plát drží na nějakých 12 šroubech, ale říkal, že ty dva šly povolit a těch dalších 10 musel odvrtávat a při tom posledním, co odvrtával, mu prasknul vrták, takže proto neulil tu druhou nohu. Kde se to měl, prosím tě, v té noze? Na jaký kosti? Asi. Na obou vlastně takhle nějak jako podélně tady. Jo. Hezký. Takže tam mám jako stehy a jsem poprvé v životě sešitej takovým jako železným koníkem. No, sešívačkou. No, sešívačkou, takže takový jako radost, že zažívám pořád něco nového. Super. Pojďme ochut dál, teď tě vememe do whisky světa. OK. Mám rumový svět, mám radši, si myslím. Tak to tě potěším, protože whisky tu jsou jenom 2 druhy a pak už je to rum a říkám jeden ten gin. No. Dobře, tak jo. Takže takhle. Tak na tu úspěšně odoperovanou nohu sešitou. Super, na levačku.
Pojďme na Dakar. Ty jsi letos jel po druhý Dakar, je to tak? Jo. A měl jsi blbej pád, říkal jsi, já jsem samozřejmě tvé rozhovory viděl, říkal jsi, že se ti jelo hrozně dobře, že to všechno bylo jako v pohodě, že jsi pravděpodobně asi neviděl ani věc, která vidět nebyla, že to byl nějaký kámen. Každopádně při pádu si překonal 26G a byl si 5 minut bez vědomí. Pak vím, že ještě si se jako cítil dotčený, že ti nebouch airbag, což si zjistil zpětně, že ti bouchnul, že si jako chtěl jim ty nadat. Mimochodem, že se ti zdál v tom bezvědomí jako krásný sen. Jako, jak poslouchám historky o sama sobě, tak se tady tak konsuluju. To zní šíleně přece. Jako. My tam máme jednou za čas nějaký checkpointy, takže se bavíš s ostatníma jezdcema, jo, a já jsem měl jako fakt dobrý pocit, že je to všechno šlape fakt jakoby krásně a dával jsem si jako obrovský pozor. Jo. Tam jsou třeba duny, když je malá duna, tak jí můžeš zkusit skočit. Ale já jsem vždycky žádnou dunu jsem neskočil ten den, přejel jsem to, když jsem viděl nějaký kameny, tak jsem úplně zabrzdil jsem pomalinku, fakt jsem si jako dával pozor. A pak přicházel tenhle jako 330. kilometr, 20-30 kilometrů před cílem asi. No a zase jsem někoho doháněl a on se tam trošičku jako zamotal, to bylo mezi skálama trošku, na písku a mezi skálama. A tak já jsem trošičku jel z trasy jako kvůli němu a pak jsem viděl, že to objíždí, tak jsem trošičku jsem ztratil. Možná jsem měl pocit, jako teďka si ztratil jako minutku, víš, úplně jako nejde o minutu v tomhle dlouhém závodě. No ale pak jsem měl takovou polňačkou z písku, jako mezi čtyřma vlastně úplně bezpečnou dráhou, jo, a ten týpek byl někde přede mnou, tak asi jsem se podíval na něj, jako možná jsem si pak zčeknul jako i ty přístroje navigační a najednou se mi začne zvedat jako zadní kolo a říkám, tak to si děláš prdel. No a už vlastně motorka se překlápí, já vyskakuju přes řídka dopředu a vypínám se, jo, takhle já si pamatuju, jak vyskakuju z motorky, říkám, no a pak jako zase nic, ale vím, jak jsem někde na pláži, jo, země úplně teplo, u oceánu, nevím přesně, jestli to bylo Sri Lanka nebo někde. Ani si nepamatuju, jestli jsem nechodil po tom oceánu, jako, a bylo mi fakt dobře. A úplně si pamatuju takový ten pocit, když máš ten sen, jako, že ti je teploučko, jo, hezky. Jo. Že se ze kterého se nechceš probudit, jak jo? Jak ti jako máma tahá z té postele, když jsi byl malej do školy, nebo něco a ty úplně, a teď jsem se jako probral a tam dva týpci v helmách, nebo říkám, ty vole. Dakar. Opět mi to jako docvaklo, říkám, ne. Ale dobrý, tak byl jsem poničený, jo. Kouknul jsem na motorku a viděl jsem ji, že nějaká jako v pohodě, ty kluci mi ji postavili, vlastně mě na ní tak jako by posadili a jsem najednou seděl na motorce, oni mi nedali nějakou jako chvilku na rozdejchanou, když jsem mi zeptal, jo, dobrý, a samozřejmě, že otřes mozku jako pes, takže jsem seděl na motorce, najednou koukám na ty navigační přístroje, že jsou jako rozbitý a vidím ty týpky jako odjíždět už, protože jsem jim řekl, že jsem úplně jako ready, po hodině se nestalo, našel jsem tady 5 minut vyplej, ty vole. No pak jsem se dojel do cíle. A před cílem máme takový dva obrovský jako stožáry, jo. A to jsou fotobuňky, a ti musíš projet a já. Takže aparat a za nima stojí jako autobus, kde vlastně ti dá nějaký razítko, musíš si odpočinout, kde je takovej gádel k tomu autobusu úplně jako v kreku. A ty byl, neprojel si cíle, musíš zpátky. To bylo asi 500 metrů, říkám, já už nikam nechci. No, tak jsem se ještě vracel, projel jsem cíle tam, pak zpátky, aby mě to odpíplo. No, pak jsem se tam sesunul z motorky a věděl jsem, že mám jako záda. Já jsem pořád, i pod cestou mě napadlo, že možná bych měl zastavit a vykašlat se na to, že to možná může být páteř, ale stále mě to jako píchalo trošičku na boku. Jsem si říkal, že to může být žebro, že může být třeba hodně blbě vyhozený. Jasně. Takže jsem se tam dojel k tomu autobusu, tam jsem se sundal z motorky. Nemohl jsem ani slejst z té motorky, nemohl jsem vlastně přendat nohu dolů. Sednul jsem si tam na nějakou tu jako židličku. A pak jsem mi udělal ten rozhovor, co mám na Instagramu, který jsi asi viděl, jako, jaký jsem jako v bídě. Nějaký půl hodiny jsem to tam rozdejchával, byl tam i nějaký medic za mnou přišel, dali mi nějaký dva prášky na bolest a šlo o to, jestli jako jim tam řeknu, že na to kašlu a sanitka by mě odvezla do cíle a tím pádem pro mě skončil ten závod, protože jsem to měl ještě nějakých jako 200 kilometrů, no 250, já nevím, nějakých 200 kilometrů vlastně ten přejezd zpátky do bivaku. Ale říkám, no tak, že jsem dal tady to, teďka po rovince, protože to jdeš po silnici, po dálnici. Jsem sednul na motorku z nějakých 30 minut
A jel jsem prostě těch 250 km do bivaku, což je vlastně ten náš, tam je úplný cíl té stage. Jel jsem rovnou do medical centra, protože jsem věděl, že si potřebuji prostě zrenganovat záda a tam mi řekli, že mám ruplej 8 obratel, tak ať na to sedu. Ale vtipný bylo, ještě to je jako vtipná historka k tomuhle přejezdu. No tak, ale akorát, že při tom pádu jsem si, jak jsem se kutál, tak jsem si rozbil i Camelback, což je naše jakoby pití. Jasně. Měl jsem hroznou žízeň, takže když jsem jel do toho cíle na té sedačky, rozhodl jsem se, že pojedu zpátky, tak jsem si chtěl cucnout a neměl jsem jako vodu, tak říkal, tak jsem tam ještě mávnul, můžete mi dát vodu, tak mi dali půlritovorovou petku s vodou, ne? No a já, jak jsem byl úplně jako vyzíkaný, tak jsem jel těch 250 kiláků do toho bivaku a takhle jsem měl tu petku a přendával jsem si ji z ruky do ruky na ten navigační přístroj a přivezl jsem ji plnou a do toho cíle nenapil jsem. A pak jsem v tom cíle před tím razítkem cílovým a mám v ruce tu petku a říkám, si fakt kokot, tyma. Zahodil jsem, dal jsem do medical centru a bylo. Ale zaplať pámbu, zapadáme si práka, tohle bylo krásný, moc děkujeme, ale... Zaplať pámbu, že to dopadlo takhle, teď tě vememe do ginu, takže na to, že to dopadlo tak, že jsi v pořádku tady s náma. Díky. Gin and tonic to já rád, tak to bez toniku akorát. Ne, to by... A kouše kouká. Jo, umí hry znal. Dobrý. Hele, ty jsi říkal, že Dakar není levná záležitost, že vyjde tenhle ten levnější na 2,5 milionu zhruba, že to je těch 100 000 euro, ne, něco takového. Jak se ti daří schánět peníze vůbec? Jako funguješ tam asi samozřejmě na nějakém partnerství, že máš nějaký sponzory. Jak jsou lidi tomuhle sportu nakloněný v Čechách? Protože freestyle motocross, vím, že svýho času, že si jeli ty Gladiator Games, že to bylo takovou populární, ale jak těžký je sehnat peníze, kdyby někdo chtěl jít v tvých šlépějích na třeba právě na Rally Dakar? No, jako, není to sranda, ale tak já si myslím, že většina vlastně těch lidí nebo těch firm, co mě podpořilo na letošní Dakar, protože jako je bídná doba, že jo, jasně, je to jako složitý. Slyšíme všichni, tak, no, tak to byly jako takové kamarádské vazby, nebo s firmami, s kterými spolupracuju dlouhodobě. A oni vlastně vědí, o čem to je, že to stojí jakoby tolik peněz, vědí taky, že nepocházím z nějaké jako zámožné rodiny. Vědí taky, že to ty jako bambiliony, co jsem viděl na freestylu, jsem rozházel za hráčky, dělám srandu. Myslím si, že jsem jako moje čísla na těch sociálních sítích jsou v motorsportu asi jako největší u nás, i to s médiama to docela umím. A i tak je to pro mě hrozně složité. Nemám tušení, jak to dělají jako ti kluci, kteří nemají to, ale spíš to je o tom, že na ten Dakar jezdí jako tři skupiny lidí. Buď jsi super dobrý, jo, a máš na to, aby si vyhrával fabrickou disciplínu, ať už v autech, v motorkách a tak, čemuž musela přecházet nějaká velká věc. To je jedna skupina lidí, co jsou střelci, kterých je tam jako 10-15 na tom Dakaru z těch 500 jako lidí. Potom pochází z bohaté rodiny, protože to je většina lidí, protože je to tak jako bohaté a to se spíš ty auta, kamiony, to je úplně jako nesmysl. No a pak je tam ještě třetí skupina, a to jsou totální blázni, jako, kteří jako kteří dokážou utratit všechno, nebo třeba si i dát jako vzít hypotéku na barák s tomu, aby mohli startovat na Rally Dakar. Jdeme dál, tohle bude rumový zase, tak na to příští vítězství. Na zdraví. Jo. Ale dobrý, jako pořád mě to nekope, já jsem překvapený. To jsou překvapený všichni, ten poslední je takový trošku, že tomu dá za uši se, jo, ale jinak jsou to všechno dobrý drinky. Chtěl bych se zeptat, ty máš za sebou i docela dost filmů, říkal jsi knížky, filmy, já bych se chtěl dostat k tomu poslednímu, který byl teď nedávno, což byl ten Adam a jeho poslední cesta. Mm-hmm. I vím, že ty jsi s tím objížděl kina, jaký to má úspěch, jak tě to baví tato kategorie, protože je to zase, i když je to trošku z tvýho světa, tak je to vlastně mimo ten obor, že jo? Vlastně nás to bavilo, jo. My jsme ten film natočili za měsíc s Ládísem, vlastně jsme spolu vlastně udělali dva dokumenty a potom jsme si řekli, že dělat dokumenty jako prostě spousta času, než se uděje něco jakoby cool, tak je lepší, když si scénář napíšeme a vydali. Ládís vymyslel ten příběh o Adamovi, který je jako příběh kluka, který se snaží se svojí holkou o dítě, nedlouho se jim to nedaří, byl jako dvakrát v Chorvatsku, takový jako
easy týpek. No, pak konečně žena odtěhotní, ale on se jako pár týdnů poté dozví, že má v hlavě nějaký nádor, zřejmě tu svou věsněnou holčičku nikdy jako nepozná. Tak se vydá do světa a natočit vlastně tý dceři nějaký jako dokumentík o tom, kdo by opravdu byl její tatík, a vlastně dávají tom nějaké rady do života. Jsme natáčeni na Faerských ostrovech v Americe, na dvou částech Ameriky, končili jsme natáčení na Sri Lance. To bylo fakt jako záživný. A myslím si, že se nám to nějak tak povedlo, ale samozřejmě jako úplná pravda je, což ani nevím, jestli, že my jsme jako natočili ten film, ale nemáme úplně začátek a nemáme úplně konec dotočený. Ten jsme vlastně, když jsme se vrátili tady po tý měsíční tour, tak jsme si chtěli dotočit ten začátek i konec, akorát že jsme zjistili, že našem filmovém SROčku jako dochází prachy a že vlastně to nemáme z čeho dotočit, protože jsme tam chtěli nějaké české herce slavnější a jako sanitku si objednat, nějaké prostory, všechno to stojí kačky. My jsme říkali, tyhle, potřebujeme začít prodávat nějaké lístky, nebo to jako musíme zavřít ten náš krám. Takže jsme vyjeli na túru s Adamem po všech kinech Multi Cinestar. Mm-hmm. A vlastně jsme to udělali tak, že ten začátek a konec toho filmu jsem vždycky v tom kinu dohrál jako divadelně. Jasně. Když jsem se převlíknul za Adama, ten začátek jsem nějak zahrál, potom jsem se zase nějak jinak převlíknul za Adama jako srýlansky a zase udělal konec. Takže třeba tady na premiéře na Smíchově a Adam umřel a bylo to takový jako divný, tak na dalších zastávkách už Adam přežil. Že nemají rádi lidi, když to není hodně. Byl to mordus. Ale pojďme si na panáka, to je důležitý. A teď to bude viskový podle mě. Takže na další tvorbu. Na zdraví. Viskový. Tak pojďme trošku k filozofii, protože mě strašně zaujalo, že ty jsi strávil pár hezký. Už kope. Tohle tam mě hryzlo už. První kopnu. Tak to máme, ta kategorie vyšla úplně perfektně. Co se týče filozofie, protože většinou se filozofuje bar, že? Většinou se to nepije tak rychle, že jo? Teda pro mě to je asi úplně poprvé, kdy piju takhle plánovaně rychle panáky v řadě. Ve dvě. Tak to, ten čas je hrozný, to je, jako, je blbý, že ten den. Na druhou stranu ráno ti nebude blbě, protože do večera se to jako člověk dostane. To je jako výhoda tohohle. Tím obhajujeme pití ráno samozřejmě. Pokud chcete začít pít, začněte v 9 ráno, v 10. Nebo jako Libor ve dvě a bude to úplně v pohodě. Pak může dát recenzi, jaký to bylo. Ty jsi strávil pár měsíců v Indii a říkal si, že celá tato cesta vlastně pro tebe byla velká, nebo velký spirituální zážitek, že tě to naučilo žít daleko líp přítomnosti, že tě to jako skalibrovalo takový ten blbej evropský spěch do nějakého uvědomění si nějakých hodnot a že se zvrátil hrozně jako čistý, jak po sprše v tomhle tom. Řekneš nám o tomhle tom víc, mě tohle to totiž jako hrozně zajímá. Já jsem si času žil v Kanadě a vím, že kdykoliv se tam vrátím, byť je to normálně jako západní společnost, tak mám tenhle ten pocit taky, že vždycky jako ze mě něco spadne. Tak jak to probíhalo, kde jsi trávil ten čas a jak, protože jsi říkal, že to bylo i trošku občas náročný, že tohle ten. Tak já si myslím, že tak ono to byl takový jako doba zvláštní, jako jo. Doba zvláštní, jako když člověk dokáže vyhrávat závody mistrovství světa, jako má doma dvě skvělý zdravé děti, dobrou ženu, která ho nebije a stejně nedokáže být vnitřně nějak úplně jako užívat si to štěstí, jo? A utápí se v nějakých jakoby depresích. To myslím, že tak jako častý jako děje se to chlapům kolem té třicítky, jako někam se prostě jako chceš posunout, nebo já nevím. Ty strašně rozumím, proto se na to ptám. No. A byl jsem prostě nějaký nešťastný. A pak se stalo i prostě nějaké jako boží záležitosti a prostě přišlo to k tomu, že jsem úplně to tady otřekl, protože říkal jsem jako, ale musí se něco přihodit, musí přijít nějaká změna. Ta změna přišla v tom, že vlastně jsem
Všechno opustil, jako jel jsem tam Indie, pak je, tam je mi vždycky blízká, jo. Teďka jezdíme na Sri Lanku, máme tam nějaký guesthouse a tak tam. Ale bylo to vlastně, bylo to o tom se zavřít jako bez lidí. Jak dlouho to trvalo, než jako si na to? 2 měsíce. 2 měsíce. A vlastně, jak jsem přišel domů, začal jsem jinak jako přemýšlet a začal jsem jako denně meditovat, což je taková práce s hlavou, jako více uvědomění. A začal jsem si prostě úplně jakoby vážit všeho, což jsem si předtím vůbec jako nepřipouštěl. Jako víš, že jsem prostě bral, že to tak je, tak je super, no, tak se daří, jedu přes nějaký zranění, jedeš, prostě si je ta, tady toho kalba, jako rodinka, děti, super, rostou. A jedeš furt bylo v tom, jasně. Party, jedeš tam, home, dom, event, party, rodinka, knížka, ale vlastně jako vůbec nevíš, co se děje. Úplně skvělý, protože jsi akorát otevřel další otázku. Já si tady dáme si spolu další drink. Už jdeme do finále. To jsem rád. Tohle je předposlední. Předposlední? Předposlední. Ty vole, dobrý. Dobrý. A co to je? Rum. Aha. Vypadáš dobře. Jo. Tak já to dneska jedu po druhý. Víc. Jo, to máš, to je pravda. To nechápu teda, jsi dobrý. No, jestli je to k obdivu. Ale hezky, když to člověk spolkne tak najednou, tak to... A vydechne, tak je to v klidu. Tomáš, no právě, a to teda, když už jsme tady ve vašem pořadu, jak můžeš vydechnout, když už máš vydechnout? Protože ze Slivovice teda, pamatuju, vydechnout, kopnout... A vydechnout znovu, jo. A ještě vydechnout znovu, jo, to nevím, já se nadechnu, abych měl co dejkat, jo, když jsem vydechlej. Já to dělám na potápěče, já se nadechnu, kopnu a pak vydechuju. A. Pak dostáváš ty rány, pak vydechuješ furt, takže a vrací se to. 2019 zlomený obě nohy, 38 šroubů. A mně se líbilo, že ty se s tom tak jako v úsměvem říkal, že se naučil dobře uzdravovat. Tak prosím tě, poraď mi, jak nějaký podmol recept, jak se uzdravit, protože já jsem, když jsem absolvoval svůj jediný zápas v K1, tak jsem si urval rameno, natrhal jsem si nějaký šlachy a rozhodně jsem se neuzdravoval teda jako krátce, jo? Takže já bych chtěl jako uzdravování na podmola, kdybys mi jako tady prozradil nějaký trademark tady. A pij hodně vody, hele. Tak musíš samozřejmě do sebe spát nějaké suplementy, aby se to tělo snažit se nepít, že třeba a tolik, ale já jsem asi na to nepřišel, to bylo jako úsměvné bylo, že my jsme začali natáčet náš film Cesta je cíl a první klapka, která padla, tak byla v Mnichově v nemocnici, ještě předtím, než mi dali železa do nohou, takže já jsem měl jenom externí ty dlahy, takže jsem měl provrtaný nohy a zvenku byla taková jako konstrukce, to jsou takový jako známý záběr. Ten pád si myslím, že mě udělal mnohem, jsem se mnohem více zaril do českých jako normální podvědomí, srdcí, do podvědomí. Bohužel je to tak, ale lidi mají rádi krev, ty vole. No jasně, to víš, jo. No to proto chodí do těch arén na gladiátory, ale dokud krvácíš, tak je to zajímá, to je z Rockyho, že jo. Hřebče, dokud krvácíš a seš v ringu, lidi to řvou a zajímá je to, ale jak z něj vlezeš, už je to stará historie, už to nikoho nezajímá. Tak, jak seš na tom s britským námořnictvem? Máš rád britský námořníky? Nevím, jaký mají uniformy teďka. To je asi jedno. Jestli je nemáš rád, tak potomhle je rád mít nebudeš tuplem. To je rum britského námořnictva, je v sudové síle. Bacha, má to 7,5-7, jenom abys věděl. Mm-hmm. Je to silnější. Mm-hmm. Ale teďka takhle z dálky to voní jak rumový kuličky. Ano, ono to připomíná přesně Vánoce. Takže jako naděje. Ježíšek. A pak je to jako, když ti než přijdou dárky. Tak na zdraví. Na zdraví. Bacha, ten řetízku. Tady jsi udělal ty fotobuňky, můžeš je použít, jo, ty dakarský, to klidně na zabrždění. Poběkaně. Ještě jsem nikde před kamery nekrkal, ale
Moc děkuju, Libore, že jsi dorazil, byla to pro mě obrovská čest. Samozřejmě já tě registruji další dobu, ale až když člověk dělá rešerši, tak jsem si říkal, to je něco neuvěřitelného, tenhle ten člověk, takže pro mě je jako obrovskou ctí, že jsem dneska tady s tebou mohl ožrat. Mě bylo velkým potěšením. Já jsem rád, že to nebyla taková hruza, jakou jsem si představoval. Já jsem na to i jako trénoval. To je ono, trénoval, ale než jsem sem šel, tak jsem si dal, já moc jako jsem takový úplně nežeru masa, takovýhle, jakoby, ale dneska jsem, než jsem šel, tak jsem si dal tady naproti koleno, abych byl připraven. Vidět, že máš zkušenosti. No, na zdraví. A teď máš prostor pro nýs přípitek pro lidi. Jestli máš nějakou poselství, někomu chceš poděkovat, je to jenom tvoje. Tady jo? Třeba tam. Tamhle. Můžeš jim ušli děkovat. Já? A, přátelé, dobrý. Přátelé, žijte svůj život naplno, jako by mohl být i ten další den, možná váš poslední. Libor Podmol, děkujeme. Čau, ještě jednou. Ještě jednou, ještě jedno. Já si chci ťukat, to chci oddálit co nejvíc. Tak, ukáž. Ukáž. A máme tu dvě rovný. Dvě promile. No, dvě promile. Takhle, sobotu přes oběd. Tak to hodíš ještě mě domů, ne? No, vlastně. Co ti chutnalo nejvíc dneska z toho, co jsme vypili? Co bylo nejbolestivější zranění, co jsi zažil? Pojďme záda. Potřebuji, co mám, Jarka? Nic, potřebuji rengen zadla mě, abych se podíval na to, co tam. A tam mi řekli teda, že mám zlomený těla dvou obratlů, 5. a 6. Kolik si myslíš, že máš životu? Byl takhle takováhle krabička, si takhle velká. No tam máme to náš rengen. Nevím, jestli to je pořád dobrý nápad, jako s tím zlomeným obratlem máme ještě 13 dní před sebou, to nevím, jestli dám, protože fakt to... 13 dní a 900 km, 600 až 900, jo, jako to... Vzory jsem měl Bruce Leeho a Batmana. Hezky, Bruce Lee a Batman je super, tak to je...